Okay. Zdravím vás lidi, vítám vás do dalšího dílu Arku a konečně jsme se dostali... Co děláš tomu koňovi vedry? No dobře, tenhle díl budeme se pokoušet zabít toho nejlehčího bosse, co v téhle hře je. Nevím, jestli na to jsme připraveni, jako ten endgame vůbec nemáme. Tady na endgame se musí strašně grindit, buď to v hodně lidech, anebo strašně dlouho. Takže půjčíme si tady tyhle dva T-Rexe a půjdeme proskoumat proskoumat tady tyhle útroby této hry, co se týče bossu a endgame contentu. Jo, a taky je tady se mnou Vedry, čau Vedry, čau herně, čau čus, díky za uvítání. Jo, jdem na ně, ty jdem je zničit. Tak to je samozřejmost, bez Vedry bych tady tuhle sérii netočil. Bez Vedry, víš, že se skloňuju. Teď já jsem řekl bez Vedryho. Ok, dobře. Dobře, tyk. Jo, a Vedry, Vedry si myslel naivně, že tohle je největší báze na tomhle serveru. Jako je pěkná estetická, jsou tady pěkný budovy, ale... Jako já jsem jich viděl pár a většina z nich byla taková jako chudá, že tam měli ty 2-3 dinoše, sice velký, ale jako málo, tak jsem myslel, že jich tady máme nejvíc a že jsme drsní, ale evidentně prej ne, no. Jako možná je nejhezčí, ale určitě není největší ani s nejvíce dinošama, takže jsem se rozhodl, že ve Dreamu ukážu baseku adminky tohohle serveru Mononoke, asi je to taková odměna za to, že nám půjčila ty dinoše, který možná tento díl chcípnou, protože ten boss není Memenoke. Jo. Takže pojď se podívat na bázi, která ti dává skutečný lagy, jo? Ne. Minou lajky. Dobře, vyspotím na tebou. Jinak, jestli si můžete všimnout z tohohle pohledu, tak sám nám postavil heliport na ty ptáky a vylepšil nám garáž na dinoše. Pláčko je fakt dobrý. Jo, jako je to fakt dobrý, no. Je tam taky spoustu dinosaurů a už se mi to začíná sekat. Už to není taková nevinná, hezká survival hra, už je to takový prostě grindfest s armádami dinosaurů. Tak by se mohl jmenovat Ark, že jo? Jo, no. Grindfest s armádami dinosaurů. To je ona? Jo, docela dobrý, tyjo. Jako není zas tak hezká, měl to pravdu, je... ale... jako, no, máš pravdu, jako asi nejsme úplně nejlepší, no, co to tady jsou. Moc tipný metry, jako mají dvě gigantický brány, ty nemáme my. Já bych nejspíš jaká ohrada. Ej, Vedry, kam jsi zbizel, se ti ukázat tu bejsku. Já jsem si, kámo, farmil staminu. Je ta, oh, už ho vidím, holy shit, tak toho jsem ještě neviděl. Fuck, ne. Ty krávu, tak ten je hustý. Woohoo. Já jsem na něm přistál? Nevím. Nechce se mu, frérovi. Ježiš, já jsem v něm, ok, to je špatný. Já taky, level 4. Level 4, tak to je plebisko, no. No a hnedka za... Jo, to když ochočíš, tak ti nežere žádný žrádlo. Jo, jasný, on chcípne na hlad, že jo? Jo, to prostě je prostě jenom... tomu určuje životnost. To je takový dočasný tame prostě, to ochočíš jenom, když chceš prostě oblíhat nějakou velkou bejsku. Ty krávo, ten je fakt dobrý, ty jo. No a když už mluvíme o velkých bejskách, tak tady je ta... Nevím, jestli je největší, ale je určitě brutální. Jesus! Tady máš všechny. Okay. Jo, jinak lidi, sorry, mě se z toho úplně seká kompa, protože to je nechutný úplně. Kamo, co se tady děje? Dobra, ty vole, ta Mononoke v NASA, ne? Tady máš ty kvecaly s platformama, jak se na nich dají stavit baráky. A tady je lenochod, nice. Jo. Ty vole, tady je všechno. Tady je všechno, no, to je zoo. Ještěrky tady jsou, ty vole, ovce tady, to je jak Minecraftu tady ty zvuky normálně. Jo, no, tady máš tyranosaury. O můj. Jak je vidět, obrovsky postrádá ty dva rexe, co nám dala. Jo, no, ty jo, bez těch nemůže hrát dál. Co je tohle za fialový krávy hnusný? Co? Tyhle ty fialový tyranosauři. Teda je... fialový, sorry, chlupatý. To nevím co je, ale už jsem to viděl. To je tak nechutný. Utyranus. Jak se jmenuje? Utyranus, nevím. No když ti to kousak, to je nějaký slon, nebo... Jmenuje se Fiona, ten je fakt hustý, kámo. Oh, dívej se, jak man. Je to velký oproti tomu Rexovi. To je obří, no. To je asi tak jo, jako ten... asi chápu, proč jí nedělalo problém dát nám dva T-Rexe, no, to je... No, jako jo, no. Tady to je pak doslova jasný, brontosauři. No, to je tak nějak všechno, no. Jako je možný, že je tady ještě větší. Bejska.
No dobře, jo, my teďka poletíme zpátky, vezmeme ty tři artefakty a připravíme se na toho Arachnobose. Funguje to tak, že přiletíme, myslím, k obelisku. Myslím, jak obelisku, tak v jednom z těch, k jednomu z těch arků. Lidi, řekl jsi Arachnobose? Ne, jo. Fuck this shit, I'm out. Žádnýho Arachnobose zabíjet nebudu. Je to velký pavouk, no. Kolik mi to zaplatíš? Hele, tak 50 korun. No jo, tak OK, ale jenom kvůli tomu, že nahazuješ takhle velký částky. 50 korun, když z toho uděláš fotku a sdílneš to asi Facebooku. Tak. Můžeme se dohodnout, že místo fotky bude 5 stories? Tak jo. Pojď si udělat železný armor, já ten můj jsem si už myslím ve fotce dal opravovat. No a teďka prostě co uděláme to, že já si vezmu teroristku, ty si vezmeš Alexe. Pizza žemle, jo! Fuck, já se s tím T-Rexem nepohnu odsaď! Tak já čekám u tvýho Rexe. Já nemám ještě to železný brnění. Aha, tak si udělej železný brnění a čekám s tebou. No a jak jsem říkal, ten boss se jmenuje Bradmother Listrix, je to obrovský pavouk, který vyvolává dalších 30 pavouků, kteří je 30 maximálně, myslím. Kdy chceš, abych ty jo na toho bose šel, nebo ne? Ale musíš bojovat se svým strachem, Vedry. Musíš se postavit svému strachu. To video, co se dal na Instagram, bylo takový jo, tutoriál, víš kámo, co? To byl takovej humáš, ty vole. Jo, no. Nejhorší je, že nevím, kde je. Ten byl fakt hnusný, ale jako. Kolik jsem vzít šípu? Mám si povedat brát šípy? Ani, budeš na T-Rexovi. Okej. Okay. Nemůžeme toho bose uspat, zbraně, co... Ne. Do určitého peče to šlo, ale už to nejde. Lol, to je veškerý zbraně, co teďka máme, jsou irrelevantní. Hleda, že bychom byli fakt jako armáda lidí, no, ale jinak lidi sebrát, nebo sebrát, nevím, jestli sebrát. Lidi v komentářích ukázali tomuhle obrovskou podporu. Komentářích. Ano, v minulém díle, že máme točit Ark dál a tak. Ale myslím si, že potřebujeme ještě trošičku víc podpory na to, abychom měli motivaci dělat další díl, takže pro tento díl... PayPal, MyCashPay.gmail.com a... Stačí, když na tento díl dáte 5000 lajků a bude mi jasný, že máme točit Ark dál, jinak wow. Budu přemýšlet na nějakou jinou survival hrou, protože... Musíš zvedit ty plebové, zkoušej. Ten endgame v Arku není zas tak sympatický na to, abychom na to grindili. Jo, a my teďka hledáme nějaký ten drop. Nějaký airdrop Vedry hledáme. To je v tím možná těžký, jenom vidím tamhle vzadu. Přes řeku. Jo, dobře, tak zkusíme přes ten airdrop se tam odportit. No, jinak ještě bych chtěl říct to, že na to budeme mít 15 minut. To zabít toho pavouka. Prostě to, co nejrychleji zabít musíme, protože jestli to nezabijeme do 15 minut, tak všichni v té instanci chcípnou, včetně těch Rexů. To si děláš prdel. A takový vyšlechtěný Rex asi... Já mám takový dva topnož Rexové, ty vole. Tomáš, musíš ochočit 150 Rexe a pak ho dostat ještě na maximální level. No asi tohle není 150 Rex, 150 se tady nevyskytujou na tomhle seru, tady jsou maximálně 120. No a pak přijde skoro. A možná ještě... A jo, zabije oba. Jo, tady tyhle jsou wild, takže to jsou nějací kastrovaní ti, no. Dobře, tak vlastním pořádně do toho dropu, ať on se pak objeví takovej portal, který nás jakoby vezme tam. Co ti řekne vlez tam do toho dropu, ty vole? Jo, takže lovec, masiv. Počkej, já tam nejsem. A jo, to stačí, myslím. Tak, teď to vycraftím. Okej. Okay. Oh, vybude, 20 okočených dinosaurů si sebou může vzít a 10 lidí, kámo. Jo, no. Proč tam jdeme ve dvou? Nevím. Jo, tak...
Tak jak teď jak můžete jít ta... Teď se kolem nás dělá taková kopule a pak nás to... No pak nás to předese, no. Nečekaně, o. Oh. Opa! What the fuck? Huj, tady se mi to vůbec nelíbí a tamhle je ten boss a jde po nás, hrdio. Tady je hnusná tma. Možná bych chtěl pustit hudbu, tady je docela dobrá. Já vidím docela dobře, ale hej, jdem po ní? Jdem jí zrekti? Jdem po ní! Aaaaaa, you can't! Tribulo, ale dobrá zpráva je to, že... Dobrá zpráva je to, že na to máme neomezeně času. Je to? No protože žádnej nahoře nevidím. Já vidím arena time remaining, 14 minut 22 vteřin. Aha, tak dáme na to 15 minut. Kámo, to není dobrý, je ten můj rekord má půlku HPček. Jo, aha, no můj taky dostává docela hodně. Co budeme dělat? Já si myslím, že jsme prostě jednou že vajzlu hrdě. Počkat, nestojíme v nějakej sračkách třeba? Já nevím, já ty vole se nemůžu vůbec hejbat. Počkat, tak zkus souvat. Ne, vůbec ty vole, to prostě stuck. Mě nedává, když souvám. Kámo, já se snažím utýt, kurva. Nech mě bejt na chvíli, ty svině. Kurva, proč je tady taková tma? Gamma 5. Kurva, stejně nic nevidím. Kámo, já jsem ryb, ty vole. What? Ty vole, to je na hovno, já přijdu o celý svůj loot, tady co jsem, já jsem si neměl brát ty věci sebou, fuck. Kurva, co mu tak dává ten... Ty vole, ten malý hajzlové, udělaný. Ne, to je ten poison, ty vole, ten útok za 290. Ty vole, tak to je noční můra tohle, kurva. What the fuck. Araneo level 400, No tak tohle byla sranda lidi, tohle byla prdel, to mě pak bavilo. Přišli jsme o 12 větší dinosaury, co jsme měli během asi minuty. Myslím, že jsme stihli nějaký rekordní čas normálně. Jsem nečekal, že tak zdechnou ty vado, jsem viděl borce, co měl 5 rexů a mátil to tam 5 minut a ti rexové prostě ani nebyli červení. Myslíš, že ty sedla toho dělají tolik? Je to dost možný, kámo, že prostě armor sedlo, ty vole, ti to úplně změní. Tak ryb, no. Ty král, to je fakt prus. No tak jsme zjistili, že jsme úplný hovna. O, totální. Hele, jednak ti rexové nebyli naši, jednak byli sterilizovaní, takže byli k hovnu. Ne, hrdžo, nebyli k hovnu. Fakt ne. No ale prostě nemohli jsme si je namnožit, no. Musíme si udělat nějakou rex farmu, no, prostě. Udělat si obrovskou armádu, takže... Já si budu muset farmit ty vajíčka. Půjdem na tu svině s brontosaurama. No tak, já nevím, co mám dělat. Má to 26 minut, no, tak tohle byl velice krátký díl, sorry, lidi, my nic jiného připraveného nemáme. Vedry, a poradí něco, co bychom mohli ještě dělat. Já nevím, co budeme potřebovat na ty rexe, na to ochočení na nových. Škorpiony. Škorpiony, a ze škorpionů co, vajíčka? No, no. Ale tak můžeme mít ochočit dalšího škorpiona, I guess. Jako můžeme je rozmnožit, ne? Nebo takhle to nefunguje? Roztožovat škorpiony? Jako můžem asi, no. Myslel jsem, že jako, že to spíš bude o tom, že to nevdáme dost rychle a ne o tom, že chcí proudetka. OK lidi, tak to bylo všechno. Ztratili jsme svůj equip, budeme si to muset znova zase vytvořit a tak a nemáme ovce, takže budeme si muset nafarbit nějaký škorpioní vajíčka. Příští díl asi budeme tamovat rexe. Ale je to strašný grind, takže jestli chcete, aby tahle série pokračovala strašně moc, tak tam dejte těch 5000 lajků. A jo, něco, co bys chtěl říct, Vedry?
Zase klesla mi noha. Nic, nechci říct nic, bylo to prostě dneska fiasko, podělali jsme to, ale příště zase bereme a vrátíme se silnější. Ne! Dejte 5000 lajků, nebo ho pustím s tým! Ne, lidi, dejte ty lajky! Já ho pustím! Já ho pustím! I don't care if the time can...